Takže ahoj, já vás zdravím, tady zase dnešní jdoucí společně s Rickem. Nazdar. A společně tady vítáme již od třetího dílu z naší Minecraft série. V tomto díle si dostavíme náš baráček, a taky bychom chtěli začít pracovat na skladu. Takže snad se nám to podaří a držte nám palce, ještě nám zanechte like. Můžeme se těšit i na vaše komentáře. Tak pojď, Riko, pojďme na to. Ať dáme rychle skrku. Jo, přesně. Minulý díl byl příšerně dlouhý. Ještě nás čeká edit, protože to hrajeme de facto po sobě. A vůbec ještě nevím, co s tím ani bude, jestli zrychlíme, nebo jestli to vystříháme. No taky vůbec. Ale se to nějak podaří, no. Tyjo, to mám vážně tak málo z minulýho dílu. Jo. Mám. Já si to asi dám samý schody. Když to sdělám. Nevím, já se vrhnu na ten sklep. Dobře, zkuste nějak promyslet, jako možná bych tam měl jako nějaký, ne hobití, ale prostě jak přístup jako do podzemí. A nechám to na tobě. A ty mám trochu, jo, ještě tady mám další dřevo. Do toho padne extrémně hodně. Jo, to strašně moc potřeba. Na schody, vždycky. Z čeho se vyplatí udělat schody? No. Z koblu, toho máš vždycky přebytek. Jo, to jo. A nebo toho... Takový toho pralesního dřeva, toho sekvojovýho. Jo. Pokud teda máš na serveru tři kapitály, což já teda nemám. A ten server neumělý, tak jako, že jsem tam nějaký plugin prostě a je v pohodě. Ale já si to udělám pomocí skupky, jo. Jo, ani to jedno, když to zničíš. Možná. Možná. Aha, tady když jsem spadl, ještě tady mám schody. Ty vyrábíš na střechu, že? Ty spadnu dvakrát po sobě, jako úplně normální člověk, jako Rick. Jo. Jako v tohle díle si uděláme jen domeček a uděláme ještě jako nějaký ten sklep. Jo, Riko bude dělat sklep a tady budu stavit střechu pomalé a potom to jdeme asi. Neuděláme ten sklep jakože do kamenného stylu. Ale jak chceš, jako určitě bych vás udělal kamenej, protože podzemí a dřevo by určitě jako kdyby jsme byli v realitě, tak by asi zhnilo. Takže asi určitě kamenej. Ale nechám to na tobě, jo. Vlastně to je naše první automatizace, ta furnejska. Jo, v tomhle vlastně, jo, v téhle sérii, jo. A vlastně v té předchozí jsme nic takového neměli, že? V té předchozí sérii, ty, že to byla hruza a děs. Mm-hmm. No, jako jestli jim říkat, ale ty tohle taky bude děs. Ona to je jedna, jestli tahle sebe, nebo tamta. To nebyly vůbec ohlasy u té předchozí série nějaký, já myslím, že ani ne. Nevím. Já tam měl vždycky konstantně jeden like a dislike. Tak to bylo hodně dobrý, no. Já ani nevím, hej, jestli jsem něco měl nebo neměl. Raději si to nepamatuju. Přemýšlím, do jakého stylu to vás udělá ten baráček. Nebo zapadá slunko stejně. Spíšle, no. Jo, průhle nahrnout nějaký přízový dřevo asi nemáš, co? Ne. A sakra. Jsem zapomněl vzít, no, jakože bychom tady položili. Tak ale já si jdu lehnout a budu ještě načíš asi nějaký přízový. A u další věžba. Jaká těžba, jo, dřeva. To bylo málo, veď v minulém díle. Jo, toho bylo hodně málo, ale tak minulý díle jsme to fakt celý den stavěli. Když tak vezmeš, jsme jim netěžili. No ty jsi celý den stavěl. Já čtvrt hodiny kopal dřevo. Jo, vlastně. No tak z obou pohledu něco, a ještě jsme zabíjeli hodně ovcí. Ty zabíjáš ovce. Já to potaž v tom videu uvidíš. Tak jo, spím. Paráda. Jsi dal crafting do toho, takhle do toho rošku, paráda. Jo, a do víc rošku jsem dal crafting. Já přemýšlím, natěšíš nějaký to dřevo. Aby to nehyzdilo okolí. Víš, kam běž?
No. Já ti poradím. Ty další ovce, ty jo. Pojď sem. Běž k tomu. K zahradě. No. Sem, kde jsi? K tebou. A tam běž dozadu. A tam půjdem z kopce no. Dolů. Dobrá, pokusím se to najít. Ty navigátora. No, uvidíš, tam bude takový kus vytěžený už. Já tam nevidím bažinu. No, tak směrem tam, no, přesně. Dobrá tedy, no. Zatím žádný vytěžený kus popravdě nevidím. No, já to nebral nějak konstantně, já to vždycky přebíhal přes ty stromy. No, já se asi dívám, že to tady tak nějak jako je, no. Nebudu nějaký přízový. Potřebujeme tak prostě jako na vyplnění prostě, no. Tady je přímo, ne, to není přízový, já už jsem si myslel, ty. Jsem tady viděl na kraji pár bříz. A stejně jsem nepřekračil všechno to tmavý, protože tmavý se ještě bude hodit, tak jsem se tak díval. To jsem celá já, no. Bylo na to střechu sebe hodit. Jo. Krásně rezonuje, teďka ty sluchátka úplně to vibrovalo. Tak tam taky ty vibrační, jo. Jo. Genius Gaming Kalimanus. Tázníci Manticore. Pohoda. Chtěl to jako mechaniku pořídit do budoucna. A CS-ko a tady. Hele, kdy rozjedeme ten The Forest? Nevím. To bych taky chtěl točit. Sakra. To by to rozjede kompakt nebo nerozjede ten The Forest? Jo, rozjede. A i s natáčením? Nevím, jsem neskoušel. No, mám 51 dřeva, to musí stačit. Tak to potom tak vyzkouší, abychom věděli, jestli to můžeme točit nebo nemůžeme. Bylo to fajn, protože je to graficky úplně jiný než Minecraft a taky standardně takovýhle x věcí. To je ta baglá hoda. Hej, sakra, to je to samá ovce, hej. Ale fakt, kdyby tam na stromě prostě ovce, tamhle ovce, tamhle ovce, všude samá ovce. Si říkám, kam stejně jdu, stejím si přes tu vodu. Wow. Co? Střecha vypadá dobře. Jo? Ne, kecám. Ten zbrá jako říká, jako jsi díváš na náš barák. Dobře, že jsi na správném kopci, jo? Jsem vzal, jako jsi úplně kde jinde. Vypadá fakt hrozně, jo, teďka uděláš ten sklep. Jenom potom bych udělal, abys měl aspoň blok nad hlavou ještě, jo. Jo, já to skopu právě, že já místo těch bloků dám schody. Jo, paráda. Právě jsem dal se vypěkat všude to železo. To je kámen. Díka se nevěšel na krafťák, co? Dobrý. Ach jo, zase budu mít málo místa v inventáři. Jasný, paráda. Že bude větší spotřeba kamene než ještě. Než vykopu. To si nemyslím. To je. Konty správně pokládám ku podivu. Ráda. To je to bude zajímavé to udělat, ty schody. Ach jo, to je zbože blbě. Co se stává? Jo, někdy až hodně často, hej. Jinak do jakého stylu bys to chtěl teda udělat, ten sklep? Pracuji se na tom.
jako nějaké kameny s nějakýma pilířema, nebo tam hodit takový ten, jak se to jmenuje, andezit. Nevím. Bych to nějak nakombinoval s tím andezitem. Jo, třeba andezitovou podlahu a potom třeba stěny z těch kamenných cihel nebo nějak takhle. Ale nechám to na tobě jako. Když tak potom, že to posoudit dostaví líp, jestli já a nebo Riko. Je to také zajímavý. Já to projedu na plnečem, že jo, to je jedno. Hele, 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 ještě pracuji tady já, jo. Si věříš. Takže se nehádej, kdo z nás jako vyhraje. No, kdo z nás prohraje úplně. Třeba mě jsou střechou, jestli ještě hodit o půl boku. Jo, hodina. Co? Nic. Ještě napadla dalšího hodina. Že tu střechu kamenou. Z komlu nejlépe. No. To už asi hodně velká hovedina, co? Jo. Takže klasika. No, jasně. OK. Máš nějaký kámen? Nebo ne, ne dobrý, nic. On stak. Takže budeš mít přebytek, tak šup si mě do pece. Do pece, jo? Jo. OK, je tam. Ježíš, co jsem to položil blbě? V kolik se zítra sejdeme teda dneska? Nevím. Jak mi to vyjde? Tak to je daleko kolo šestý. No tak to asi neklapne. Jak to? A rodiče? Taky. No, hlavně. OK. Hej, a to toho malucha, toho jsi měl někdy koupit, jo. Ten inzerát tam podle mě ještě pořád je, dokonce jsem říkal, když se znal čísla toho týpka a přemýšlím, někdy zavolám. Víš, proč on možná neodpověděl, protože na tom jednom inzerátu, jak jsem mu odpovídal, tak tam prostě neměl nic napsané, jako že neodpovíte na e-mail a takhle. A potom jsem se díval na další inzerát na jiných stránkách, tak tam měl, že pouze volat, že prostě na e-mail neodpovídá, že to je vymýšlení nebo takovýho. Takže přemýšlím, mu možná zkusit někoho zavolat. Ten byl začátek ze 16, ne? Měl i techničák, myslím. Jo. Vy neviděl jsi ten díl od toho menta s tím hluchem? Nevím, který. Teď jak na to nalepil tu zlatou folii. Ne, tak jsem neviděl. Tak na to se podívej, nejlepší je to jeho startování pomocí násady odpoštěte. Protože ani to už potom nešlo. Co? Tak tam se to startuje přes lanko, tam nemáš klíček. To nevíš? Já nic nevím. Čekaj, ten náš učitel viděl, jste měli zapalování a klíček neviděl. My jsme v tom seděli v tom autě. Já jsem se nedíval. No, já jsem se díval jako na kabely a na rozvody a takhle. Ne, prostě žádný klíček, prostě máš tam dvě páčky, jednu máš na sytíč a druhou máš na start. A vedete vlastně lanko až vzadu do motoru a tam prostě tahá za klapku takovou. No a Bent právě tohle využil, protože to lanko se mu vytahalo, že mu to nestartoval, tak potom se na nástroj odkoštěte a v tom motoru prostě tam máčkal na tu páku. Že potom nefungovalo ani to, tak to se roztláčet. A potom mu hodně mizerně fungovalo i to rozplatění. Takže tohle auto vypadá jako v pohodě, jako jo? Jenom prostě maluch, no je to polský a vždycky potřebuje nějaké kamaráde, který tě prostě odveze. Že to není 100% spolehnout tohle auto. Jo. Jinak máš nějakou brigádu na leto? Zatím ne, ale proč se na tom? Ne, taky, jako, ale nakonec to skončí tady u nás u Decimexu. Protože mě se nikam nechce dojíždět letos, já jsem předtím dojížděl do Střelic, ale ono je, že to zabere prostě hromadu času, já jsem jezdil vždycky s taťkem, než to bylo v pohodě, ale prostě je to moc, mi přijde, jako daleko. Že takový jako, že nemůžeš si prostě skočit domů, že to potřebuješ, jo. Mě říkám, že z práce se dá ulít, jo, ale prostě chápeš. Jo, chápu. Pojď se kouknout. Jen na ty schody. Hej, dobrý. Jo, paráda. A koukej na ty rohy. Já jsem tam dal, víš co? Já jsem tam dal ty půl bloky. Jo, ty světly vidím. Dívám se, vypadá to zajímavě. A ono to skoro splývá, ale je to stejně trochu jiný. Aha. Takový, jo, dobrý. Co ty vím? Jo, já mám teďka ještě, potom mě tady tohle, víš, ty oblouka. Proto musí být tady tohle věžka, to vlastně musí být, aby to nebylo do hlavy. No však, jo, dobrý. No to nějak bude.
Sakra, tady spadnu, tyjo. Já jsem ty schody neudělal ještě o kousek dál. Proč se vyspat? Asi jo. Okej. Já to čeku jinak šel, víš? A když máš skoro půlku z té střechy, jo. No, už spím. No, skoro půlku, jo. Však mu to jde rychle. No, jasně. Jinak nevíš, jinak asi nevíš, kdy baví další snapshot, co? Ne. Nevadí. Jak půjde, samu. Ale fakt mě jako by jako zajímalo, kdy má být ta finální verze. Však jak dlouho jsou ty snapshoty? Měsíc? Já vůbec nevím. Vůbec nesleduješ. Jsi vlastně nevěděl, že nějaká jednodomávěstka je a že jsem z toho komu začne natáčet, že? No. Co jsem ti neřekl, hele, pojďme natáčet, je tady snapshot 1.12 pre 2. Potom najednou se objevila hetka pre 3. Pre 4, teďka pre 5. Ani tě změní nějak moc nesleduju. Já by mě zajímalo, že jsou ti papoušci a všechno takhle. Takže v kreativu to je, ale kde se to přesně spawnuje, nevím. A typu takovou džungle nebo něco takového. Co typuješ ty? No asi jo. Prostě máš trochu přízemí dřeva. Jo, mám. Chceš? Jo, něco mi hoď. Stack, stačí? Bohatě. Výhoda ve díry ve střeše, tyjo. Že bys mu tam nechali? Nějakých pár bloků. Tak by tam teoreticky mohla zůstat. Já to maluchovi ještě. Dělal bys to červenýho nebo teda černýho? No to bude jako celkem složitý. Co jsem se díval, tak moje dorma je lepila jako zlatou fólii. Ano, zlatý maluch ještě není, ale... Nevím, jako jestli se pouštět něco takové, protože jako mě se to osobně moc nelíbilo. Ta fólie. A já se taky... Ta zlatá. Já se taky to moc nelíbí. No, ty jsi to ještě neviděl stejně, ale mě osobně se to prostě nelíbilo, protože to jako nebylo úplně hladký. A bylo tam takový ty, jako, takový ty plošky, které tě prostě odrážejí na kapě, víš, jak to myslím? Jo. Že letuš něco, co odráží na něco nerovného. Jo. Spíš jako udělat jako... Já nevím, jako folie, ono to celkem dost drahý to polepit, to auto. To jako vyjde tak na 5-10 tisíc. Ano, tak je přestříkat to jako, nevím. No, uvidíme. Každopádně nějakou elektriku tam udělat. Víš, tak si potom najdi na YouTubeku Elvire. Elvire, jo? Uh-huh. VTV jako drát. Jo. Je to takovej neonový zohýbací drát, který svítí. A co jsem se díval, tak by mělo být možný ho ustřihnout úplně kdekoliv. A potom ho prostě jako napájet. Jo. Já stranu prostě. Mě tady chybí pár kousků toho dřeva. A fakt jako pár. Oh. Škoda, seret, skoro to vyšlo. A tady už nemám, no. Tak jdu znovu natěžit, no. Pojď sem. Já jdu asi blbým stěnem, co? Já jdu cestu, nedělám čtyřkovou. No, tady jdu blbým stěnem. Pojď sem, kde jsi? Pojď sem. No, jdu se podívat. Ty uděláš trojkovou? No, až když jdu nedělám čtyřkovou, to by přesně vycházelo pod ty okna. Však je udělej čtyřkovou, trojkovou ne? To by potom vypadalo divně, kdyby na jedné straně bylo tak, na druhé tak. Já mám rád souměrnost. Ne, tak já to zvětším. Je to čtyřkový, já letím pro stromy. Jasný, parkour skill. Já jsem neznamen si skákal, co? Jo. Jo, mě se tam nechce pro to dřevo, proč se ho nevzalo dřív? Prostě víc, aspoň o trochu. Že jeden strom stačil. No, jako to asi ne, ale myslím si, že 3 nebo 4 stromy by stačily. Jestli pak ten zbyl tolik ovcí, jako v minulém díle. Jestli se stihne naspawnovat. No, očividně ne, očividně jsem všechny vyvraždil. Ano, ne. Jsou tady, hej. Ne tak moc, ale jsou tady. Sakra. Stromy ještě ani nevyrostly, tyhle.
jako fakt, jako nevím, jestli tam měl, jako jak to možná udělat jako nějaký sklep, ale potom bych tam udělal dál někde nějakou chodbu, kterou by se dalo jít někam dál. Čeká, to vidíš, tak ty? Plánuju. Jo, paráda. No, prostě tam udělat nějakou hlavní místnost pod tím barákem, z které by se prostě chodil dál. No, však jo. Dobře. Máme vůbec nějaký ten andezit? Ještě ne, co? Ne. Ach, já to bude taky něco najít. A ty nový bloky úplně, ty jo. Teďka třeba 1.12, no. Mě furt zajímá, co dáš, co se prostě dá jako sehnat. Jako podle těch názvů, těch bloků bych si řekl, dobrý, nebo to nějaký čínský stavby se generovat, ne? Protože toho jako ty názvy, to většinou začíná z Číny. A očividně asi jako ne, že by se generovalo něco novýho, to jsem ještě neviděl. Kolik toho mám 36, to si myslím, že už by mělo stačit. No na tu dírku, co ti chybí nahoře, určitě. No, čeká si dorad těhle home pěkně. Kolik to mám dělat? Ze dvou staků to udělám. Super, taky kamene. Jestli máš nějaký kámen zase, tak šupni do truhy. Momentálně žádný kámen vážně nemám, protože nikdy bych jenom přišel. Když se tady celou dobu jako bobrám dřevem, víš? Jo, dobrý, pojďme. No jako na stromech kamín neroste. To nevadí. To nevíš? Neva. Můžeš mi zasnout. Ale myslím, že to víš, že jako na stromech kamín jako neroste. Kámo, to jsem to nevážně musel dělat tolik, ty schodu, ale oni se budou hodit. No. Když tak to dostane pec. No, to vypadá ten barák, to bude hrůza a děs, co? No, taková stodola, tyjo. A to nemá být stodola. Pro nás dva. No, jako. Nevím, asi jo. To bych chtěl, že mršek, a to by bylo nějak normálně. Tak já bych tam vážně asi udělal tyho nějakou přístupovou cestu možná z vrchu, jako ať se prostě jako ten strop prostě zvětšený, aspoň by už by nějaké ty tmavý bloky, co jsem teďka nějak tady prostě získal. Vážně by se to byl dobrý nápad. Ty stále děláš ten sklad? Ne? Jo, teď vyrábím ty... Kolik máme prosím tě minut? 23. No, to dáme 30, 35 a to bude. Už takhle přijemalý ten strop moc. To bude ještě zajímavý teď tohle. Nebo tady prostě nedělat. Což je další možnost. Spotřeba těch bloků. Jo, to je extrémní. Hlavně těch kamenej. Mhm. Já ze 4. A mě to přepékání je nejhorší. Jo no. Jsi potřeboval takovou tu rychlou pékárnu úplně. No. Nebo vychází ty jo, moc přesně to mám postavený. Ach jo. Ježiš, ty pá hrozný ten barák. Všem těma okýnkama, tyjo. Zabagovaný světlo a něco. Pane bože. Co máš s bojem? No a naštěstí nic. S tím naštěstí tak vycházíme jako v pohodě. Ty pojď sem, potřebuji s toho něco probrat. Jo, hnedka půjdu. V rámci šetření materiálu. Co mě zajímá, šetření?
Už jdeš? Už půjdu. No. Už takový velikánský sklep, ty oporti mi. Sem, přijde ti na těch schodech něco divného. Prohlídni to opravdu detailně. No, hlavně to, že chybí jako ty bloky. No, přesně. Kámen. Jestli to vadí. Nevadí, to není ani vidět. No právě jo. Proto. Přijde jako by si, jako, že ty tohle nevšimnu. Ne, jestli to tam můžu nechat takhle, nebo tam mám dát ty půlslaby. Hele, není to ani vidět. No právě. Já bych to jako nechal. To jako ty půlslaby by možná vypadaly jako líp, jo, ale to je jedno asi. Já bych to tak taky nechal. Se jdu vyspat. Jo. Tak suchy do počkele. Udělám. Ještě skopu. Ještě ten barák vypadá fakt číleně. Já bych možná šel natěžit teďka písek, abych měl sklo. Takže si asi tady udělám. To vypálení masa tam úplně prostě v pohodě. A já si udělám lopatku, viděl jsem tam v dálce poušť a půjdu si natěžit asi písek nějaký. Trošku. Jo. Jdu z dvou stranou těchto baráku. Tam v dálce je poušť, tak snad tam natěžím z písku. Ano, že vyrostl ten sugarcane ještě od prvního dílu, já ho možná... Já ho zvětšil, já ho si možná... Jo, všiml jsem si právě, že už jsem vyrostl, jak přemýšlím, jako jestli ho asi nepokopat. Si půjčím lodičku, jo? Jo, klidně, však to není jen moje. A jsem sugarcane kašlu. Přeji se ještě... Ježi, já to neumím vůbec na tu loďku. To by se stejně jenom dopal až té poušti, myslím. Co jsem se tak díval z vrchu. Teď zkusím si trochu oklikou. A asi je to nesmysl, ty, aby jsem se tam až takhle dostal. Ne, to chci asi moc, aby se dostal až úplně k té poušti. Ale aspoň trochu cesty si ušetřím, hej. No počkej, to vede až někam do zádu. Myslím, že bych se k té poušti vážně dostal. A potom netrefím na zpátek. Hej, úplně k té poušti, úplně v pohodě prostě. A to ta loďka je rychlejší, no, to se vyplatí. Aha. Tady uděláme prostě lodní dopravu, hej. Jo, značky, nám bude. Jo. Ještě na kouknu stejně něco nebude. Pouštní králíci úplně. Hej, já mám vesnici. Jo, tak ber všechno. Jo. Mám tam chodit, aby jsme četli čanky. Jo. Hej, ty pouštní králíci, vážně nejsou vůbec vidět. Vždycky řeknu, se hejbe prostě, až potom neuvidím. V té poušti asi nebudou ti kováři, co? Asi ne. Teda kováři, normálně jako kovárna, kováři tady budou. Nevím, asi ne. Hele, tak já přemýšlím. Mám brát knihovny? Jo. Dimension Pink, znamená mi diamanty. Jo. Aha. Mě se nějak nechce sbírat? Dobrý. Jsi měl lag, takový menší. Taky byl teď lag. Jsem jim pokud... Já on ten server to jako těžko zvládá, no. Jsem jim pokudnul štěrk. Useknul štěrk. On má 4 GB ramek jako ten server, no, co od něho chceš? Žáček. A byl to lag serveru určitě, protože kdyby to nebyl lag serveru, tak už to lagl jen tobě. Ty jsou ti zelení, že? Aj. Já s těma nejde obchodovat. Vůbec není k čemu ty jsou. Bastardi. Jakož máme tak půl hodiny, co? No přesně. Já se ještě stihnu vrátit, aj ne. Já jim tady knihovny asi ještě nechám, pokud tady vůbec nějaký mají. Má, nevím, měli by mít. Aspoň jednu.
Uvidím, já tady asi jenom jako, hele, šel jsem semka pro písek a tady vlastně si prostě tím nechám, vytěžím nějaký písek na skla. Vem to, ty brambory, mrkve a spol. Brambory mám, mrkve mám a obejí jsem taky počaroval. Jo, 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 máme na zahrádku. Mhm. Jakhle to bude potřeba, tak toho písku moc ne, co? To nahoře si udělám okna, hej, nebo nemám tam dělat okna v tom baráku, v tom tykyři. Ty cestičky potom dole, v tom podzemí už stačilo trojkový, ne? Jo, to už bych potom dělal trojkový, čtyřkový už jsou moc široký a dvětý jsou zase úzký. No. Díka, až přemýšlím, kam jdu. Já mám tamhle lodičku zaparkovanou a já debilu běchám. A potom jsme si říkali, sakra, kde je ta loď? Jo, normální člověk. Úplně. No jak kdy, no. Jo, pořád, úplně normální v úvozovkách. Jo. Ještě něco jsem zaparkoval, ta pušť taky vypadá zrovna, že je malá. Nějaký jeskyně. Počkej, já jsem nechal, až tam dál tu loďku. Určitě. A teďka určitě netrefím dom. Počkej, Korně, kde jsem nechal? Dáme jsem nechal loďku, jsem si říkal. Těch plavá nějak daleko, ach jo. Ne, fakt už hrabe. Ten barák, ten barák byl zajímavý na tom kopci. Já jsem nahodil z dálky. Z dálky plavá pěkně, zblízka, fuj. Nenadávej tak na svoji stavbu. Kdyby to pravda, že je hnusná. Říkal především, kam jsem semka připlul. To bych... Tady mal? Škoda, že ty loďky nemůžou jezdit proti vodě. Víš, že bys udělal takový vodopád až nahoru a dojel bez loďku až baráku. Já teďka nevím, kam jsem semka připlul, protože tady mám určitě ne. Říkáš, tak co to postavil? Já se jdu podívat, to je teď pořádně. Nevypadá to tak blbě. Má to být i blbější. Cesta není, že? Pojď na půdu. A jo, mám tady tu cestu. Já už jsem si hodně, že nejdu cestu normálně na zpátek. Nevypadá to tak blbě ten barák. Nevím, ještě tu půdu nějak upravit, na té půdě by možná šel udělat nějaký malý sklad. Tam udělat tu díru. Jakou? V tom stropě. Jo, jsem si řekl, že to zkusit tam bude vypadat. Já jsem to udělal luster. Vypadá to hnusně. Když přijdeš dolů, tak se paje na to. Už je z toho luster. Jo, jo, podívám. Tak co, kde jsi? Plavu. To pořád. Spíš plavu. Jo, pořád. Aha. Jasně, ještě do vody padnu. Tak. Ti půjdu zkontrolovat tvůj sklep. A chtěli to udělat určitě v dalším díle nějakou přístupovou cestu od té lodičky. Jo, nějaký schody. Mhm. Kde jsi? Tady? Já už běžíš. Oh. Takový useklej barák, tyjo. To vypadá, kdyby to měl oči a tady bude vřelou držku, tyjo. Jo, počkej, tady to jsem zapomněl jsem dostavit. Já se dívám, že jsi tady něco zapomněl. Ještě půl bok a ten nemám, dobrý. Já jo. Taková držka, taková držka. Takže to vypadá jak v obličej. Jo, vypadá to dost divně a dost úchylně. No, máš to ještě malo vykopaný, tak kopej, kopej. A tady už budou plné cestičky, že jo? Jo, já bych udělal třeba jdu prostě tady, jako do dalšího baráku, který bude někde tamhle. A však potom tady, tady bych třeba udělal přes nějaký most. Možná bych tady udělal prostě dlouhou chodbu, dlouhou, nakonec kopce. A půlku udělal možná nějaký sklad nebo něco, no nechám to na tobě, hej. Já nevím, jdem to ukončit.
Dokáž to dělat ty okna, ať to máme kompletně ten barák a ukončíme to. Já úplně znáš luxusní lustr. Jo, dívám se, hodně luxus. Čekaj, tak já to mám vypěkat do pecí. Jen do té jedné. Ve zbytku došlo uhlí. Jedné. Aha, dělám zrovna, vypaluješ kámen, co? Hodně kamene. Jo. Aha, tak to naberu a hodím to do tamtech. A tam není uhlí už. Až vyšel uhlí tam. Jo, to je dost možný. To není možný, to už je, to je fakt. To je tak si trošku taky vyžeru uhlí, no. V příštím díle asi půjdeš kopat uhlí. A já asi budu, já nevím, teda. Cestičky, můžete to prostě stavět. Hele, dáme sem kvůli tabule skla, anebo klasický plný sklo? Nevím, šetříme jedna tabule. Šetříme jedna tabule. Jako by se jako stenizma, šetříme na Maloucha. To bych ho pochopil, ale šetříme ze skla. Když tam máme poušť kousek. Já šetřím za vším. Už jsem nahradil 4 bloky craftingama. Jo. Takže říkáš, že mě glass pane, jo? Jo, asi jo. A mohli bychom je upravit. Aha, to se teďka kraftí jak? Ty glass pane? Jo, takhle. 16. Rovnou západ slunce. Říkám, že šetříme. Ještě dám. Jo, já vím. Doufám, že ti to o jedno nevíde. O tři. Tak je dobrý. Já už jak vás toho čekat, že to nevíde. Tak vždycky. Zákon skválnosti. Jo, nebo o jedno. Ještě to jako nejvíc naštve. Jo, že to třeba taky nevycházelo. No, já myslím, že dobrý. Jo, já taky. Tady čornu, že já dost čestky. No, tam zásoba. Ale super zásoba. A vyspal bych se, asi bych to ukončil. Jo. Ráda. Takže to ukončíme, jo, v tom stromě? Jo, asi jo. S pohledem na naši držku. Na tvoji držku. To je naše baráková. To vypadá fakt zajímavě, jo. Já to vypadá třeba od někud líp, ten barák. Chci nic říkat, asi asi ztratit ten kopec. Nějaký zbytečný materiál. Hlína, to máme zásobu. Máš hlínu? Nemám, v truhle. Já taky ne, právě. V truhle. Mám hřebat, jsem se nechci dávat. Tak v truhle je zásoba hlíny. Já jsem moc nechtěl dojít, ale myslím, ježiš, tolik hlíny, pane bože. Říkám, že zásoba. No tak stejně nejde skoro nic vyrábět, jo? Nejde, no. A tak hodí si na zarovnávání terén, no to jo, ale hromadu jsme ji skopali. Tak se ještě bude hodit. Jo. Když doufám za mnou, nevodneš. Ne, zombie jde. Zasím, neumím skákat, dobrý, bum bum bum. No tak za ten barák taky vypadá zajímavě, ale to je jedno. Ještě taková držka. Si mám si něco asi udělat, nebo fakt nevím. Zasypem to. Štěrkem. Nechceš jít obok, vejš? Takhle, no. Tak to ukončí. Já jsi stavitelý. Já stavitel, ne. Tak jo. Jak vidíte, dostavili jsme domeček. Začali jsme budovat sklep. Ale je sklad a farmy a já nevím, co všechno tam bude. Prostě je ten zbytek, co nebude nahoře. A cestičky všude možná budou. Most tady budeme plánem postavit sem nahoru. Že ano? No, to bude... tady jak teďka máme hlínu vlastně v pravém dolním rohu, tak tam bychom chtěli udělat nějaký most a udělat nějakou věžičku a dole nějaký cestičky a zkusit to udělat na způsob hobita jako tu horu. Jo. Jako nahoře. Nahoře pár baráků, dole pár baráků a vlastně ve skale díry. S různýma mostama, vrolítačkama a tedy. Takže já doufám, že se toto video líbilo, můžete nám zalejte like, komentář nebo odběr a uvidíme se v příštím díle. Ahoj. Nazdar.